Tak 2 měsíce jsem nebyl na houbách, ono to ani moc nemělo smysl, tak zkouším štěstí, no dneska, už absťák. No a hned vlezu do lesa, už tady něco vidím, tak třeba to nebude až takovej průšvih dneska. Tak jsem na to zvědavej. No tady jsou sice hezký, ale jedovatý, takže ty to necháme. No a už tu bude i něco pořádného, to vypadá. No, tak teď by mohly být jenom takový. No, hezky se maskujou, ale my je najdeme, že jo? To by taky šlo. Haha. No, každý další kus je snad hezčí a hezčí. Tohle už snad ani nemůže být něco fantastičtějšího než takovýhle hřib. Tak jak to tady vypadá? Tady kousek. Další fešák. Tady něco většího. Ale ono to vypadá, že to všechno je zdravý. No další macek. Hezkej. Takových je dneska už. No a to už je taková malá hitparáda tohleto. No vydá i na louce. I na louce, tak to se hodí. To se hodí, to je pěkný. Tak to je další katalogovej. Koukneme vedle. To je podobný. To je podobný fešák. No ale je fajn, že tady i plno takovýchhle mladých, nejenom ty veliký kusy. Tohle potěší. Ten bude netknutej. No tohle mě fakt baví. Koho by to nebavilo? Fakt absťák, 2 měsíce jsem nebyl na houbách a teď tohle. Už jich mám asi 50. To jsem tady kolik? 30 minut? Skvělý. No asi už budu natáčet jenom něco. Stejně je jich tolik. Nemá cenu se s tím plácat. Takovýhle hezčí. Uděláme videjčko. Tady musím po 4, ale já to udělám, když to vidím. Tak co bych se neohnul? Stojí to za to. Tak tohle to taky necháme. To asi nemá smysl zkoušet vůbec. No a takovýhle koutky miluju. Když člověk přijde včas a teď tady najde takovýhle fešáky, no ten už to má za sebou, ale další kousky, to je jenom to, co tady vidím v tuhle chvíli. No a za zádama, on se mi schovával. Takovýhle hezký. Tak ho dám k těm ostatním. No, opět slušná velikost. Takový ty nejlepší. No, to bych chtěl všechny takový. To by bylo spokojenosti. V tomhle kousku jsem evidentně včas. Tady je to fakt všechno takhle. Hezky velikostně. No, jsem asi 1:15, 1:20 v lese. Vezmu vždycky tak jeden kus ze 4. Ale moje kapacity už začínají být skutečně naplněný. Košík je sice plný, ale to je blbý odsud utíkat, že jo? Když je tady tohleto každou chvíli. No není to lehký. Už mě začínají bolet zádička, jak se stále ohýbám. Ale já to snesu. To se dá snést, že je takhle hezký. No a jak se zvednu, tak zase do kolen. Zase do kolen. Dorostenec. No tak košík už. A už se nevejde nic, už to musím dávat do záložních pašek. Jo, tady taky na chviličku zastavíme. To vypadá moc hezky. A ještě je tam jeden vedle. No vidím to tak, že můj houbový absťák je
zcela zažehnaný, to je vzácná kombinace, tenhle je k ničemu. Ale tohle všechno kolem je skvělý. No teď tu bylo snad 20 kovářů, tak konečně zase něco světlejšího a povedený. No ještě nějaký světlý cestou při útěku z lesa. Tak, nebude to moc. Vypadá, že by mohl jít ještě, i když není moc hezký. No tak je to jasný, venku sice vládnou třicítkový hice, ale houbám je to evidentně jedno. No i cestou k autu tady ještě nějaký takovýhle na nás čekají. Tak to tu nenechám. No nějaký vypadají podivně, že to k ničemu nebude. Ale když ji vyloupnete, přestože velká, tak je to pevný, úplně čistý. No, ty vylezly hodně bleskově. Dneska je to takový houbový pohlazení v duši. Tohle to, myslím, stojí za kouknutí. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jestli se nepletu, 10, koukneme vedle, 11, 12, 13, 14, tadyhle 15, 16, 17, 18, 19, asi je tady spíš 20. No, jsou tu i takhle hezky osamoceně nebo ve dvojicích. Všechno je úplně exkluzivní. A zase lezu po čtyřech. Tady je to taky pastva pro oči. No a ještě tady máme nějaký dva blondiáky. Že by jeden z posledních. Už mizím. No, ten je. No, tady se nám někdo opaluje, tak půjde s ostatníma do chládku. Dnešek předčil všechna očekávání. Venku třicítky teploty, sucho šílený a údajně neroste ani houbička. Takže asi 2 hodiny 20 minut.